Si to budu dávat na kamen já. To byly tady. No. Hotíš, jo? No, točím. Nebo točíš. Jsou tady dva, je tady krátké, je tady dlouhé. Jo? Krátké prostě, když potřebuješ, krátké. Jo, je tady propojka na čtyřkolíkovou, mezi čtyřkolíkovou proto, jo. Takže... Tady máš krátký kabel, jo. Mhm. Ten je takhle krátký. Tohle ten mě vždycky tak někdo s tím zadělá. Teď platíme za špinu. Kdyby náhodou přišel po mně, jo, tak pravděpodobně ten vysílač, tady je vysílačka, jo, podle toho, je to 20, jo. Tak bude schozený. Buď to si to nahoď nejdřív a nech tu vysílačku 3 minuty, jak nahodí, aby prostě se zrovna nenahazovala a ty zrovna startoval, jo? Aby ty proudy prostě, říkám, nemusí se nic stát, stokrát se nic nestane, ale po 101. se může něco, ti může vypálit, jo? To je jedna věc. Normálně klasický kudlík, nic jiného si nevšimej. Jo? Tady běží ventilátor, to je chlazení těch počítačů tady. Mirel je tady, ten bude vypnutý. Jo. On se stejně vypne. Teďka je zapnutý. Jo. Ten stejně spadne, když vytáhnu kudli, tak stejně spadne. Jo. A každým zapnutím Mirelu to chce D-test. Mirel. Jo. Takže vysílačku necháme. Teďka to máme. Vysílačku necháme teďka, necháme jim být, protože oni na nás budou chtít mluvit, kudy to musí nutit. Něco budou chtít, jo. Ještě jsem ti chtěl říct, každý zapnu otevření kopky, protože tam je kopky tamhle, jo. Protože tam je ten... Jak jsme byli s těma kabelama? S těma kabelama, tak to tady je koncový spínače, jo. Mm-hmm. Tady to prostě nenastartuješ to teďka, jo. No my jsme jenom odevřeli ty dveře, no. A teďka... Ta kopka musí být zavřená, vidíš, že teďka se nic nestane, jo. A i když to ví to, jo, vidíš, že to, i když pořád svítí porucha, i když teďka nejde ani vyresetovat, jo, pořád nejde, jo. A až když zavřu dveře, jo, tady je koncový spínač, jo. Ne, že by se to zamykalo, to udělá jenom idiot, jo. Nemusí se. Je to teda na centra na jeden, na klíč. Jako, kdo, když to bude mít, tak to nebude určitě ode mě, nedělám ho. Jo. No a teďka ta porucha bude vyrušit, jo. A motor bude nastartovat, ale nebudeme ho teďka startovat. Já si to zkusím jenom vyrušit. Můžu? No. Nebo ty držet? Musíš neutrál. Musíš tady potom neutrál. Vidíš, že ti spadne, jo? A porucha číslo 3 se zmazala, jo? Protože pak ti to ukazuje tady, když si potom dáš historii po tu poruch, jo? Tady jsou nějaký poruchy jako na první zmášnutí, to jsou takzvaný nekvitovaný. To znamená, ty neohrožujou nebo neovlivňujou provoz mašiny. A další poruchy je potom historie a tam jsou všechny. Tam jsou všechny, které ohrožují. A tady máš napsané ty poruchy katru, jo, odložený stop, jo, všecko to píše, jo, koncový spínače, vidíš, že to tady máš. Přesně 10.08, v kolik vteřin to bylo, jo. Na základě toho si všecko zjistí elektronik. Řekněme, že jsi tohle to oživil, jo? Nic tady není. Samozřejmě teďka se ti ukáže,
Když to dáš do výběhu, ukáže se ti ta připravenost, jo. Teď už bys mohl jezdit, popotáhnout, jo. Teď to je připravený, jo. No. 600 je základních otáček bez topení, jo. Když tam dám zimu, zvednou se otáčky, samozřejmě ampery to nebude dávat žádný teďka, jo. Vidíš, rozsvítilo se topení. Vidíš, že to stouplo skoro o 300 otáček, jo. Takže stačí do leta. A už to hledá, co by to vyrábělo, že jo. No a takhle to bude točit přibližně v té zimě. Pořád, když se to ustálí. Čím víc to bude chtít, tím tam bude víc otáček. Až do nějaký, jak je to zregulovaný, jo. To se, kdyby to, tě to zajímalo potom, tak je to v RTR-ku, tak tady máš topení v RTR-ku. Vidíš, že volty tam je 3000 voltů už, jo. Ale ampéry žádný. Žádný, že jo. Jo, a je tady jedna frekvence, jsou tady všechny tři frekvence. Jo. Na tu zkoušení by se tomu nic nemělo stát, jo. Já nevím, jestli tě mám zatěžovat se vším. Ne, nemusíš, ať si máš pauzu. Prostě já to budu dávat do leta. No, teďka si to vypni, teďka to nech, protože ono to nejde. Ti to spadne zpátky na základní otáčky. Na tuhle tu mašinu se nesmí spěchat. To tady musí mít všechno nějakou vteřinu, než se ona ustálí. Jo? Neexistuje prostě nějaký rychlý, jinak se hned ozve. Jo? A něco to začne, sám nevím, co to všechno může, jo? Co to může všechno psát, sám nevím. A troufám si říct, že ani ostatní kusy, že? co to všechno, jaký prostě, to má ochrany. Ty říkáš rovnou to dá do léta. A takhle to je v létě, jo? Takhle je léto, takhle je zima. Sám vidíš, že to naběhne, jo? A co kdyby bylo minus 15? No když tam budou tři vozy. Jo, tak to stačí. To bude vymrzlý, že my když se dva se tam potkáme, jakože se tam potkáme asi. No, my nespíš budeme chytat vždycky jenom dva. Nebo někoho. Jo. A... Nás je 6, vás je 12. Řekneš, co jsi udělal, co jsi neudělal a bude to, no. Řekneš mě, Mirel, si udělej. Hotovo, no. No takže prostě Mirel má vyplay a brzdu dělám úplně klasicky. Nikdo, pokud ty to budeš jenom přetápět, tak Mirela nepotřebuješ, jo. Samozřejmě bude-li mrznout, jo, tak je dobrý, co všecko, když se přimrznutí je, aby nepřimrzly špalky, aby to prostě bylo. Když bude mrznout, bude třeba, bude postavený člověk na protáčení, se může stát. A pro zpravu asi předměřického vztahu 5.24.1.7. Takhle to bude. S tím, že to bude svítit tohle. Jo. No. No a já s tím udělám co? Tohle jsou baterie, dobíjení, dobíječ, vypneš a tohle to je ohřev. Vždycky to vypni, abys netahal proudy. Tady je zásuvka, jo. Jo. Tady jsou ještě šroubovací. Vypnu to a pak teprve to vytáhnu. Pak vytáhneš tady. Ten. O nic jinýho se ne... A i když to tady nebude svítit na tyhle ty mašině, a motor bude mít 50, tak je to v pořádku, tak nikde nic nepíš a řekni mě to, že to je to.